dítka, už jsem na to přišel, co zanechává stopy. Já jsem se totiž kouknul na internet, jak jinak, a zjistil jsem, že není jenom první máj, to lásky, čas, že někteří z vás vědí, o čem mluvím. Drahá dítka, ano, správně, nic nevidíte. Pod svícnem je totiž stále tma, ale už vím, co to bylo. Byla to nějaká čarodejnice, jelikož slavíme i svátek 30. Ano, 30. 34. dubna, neboli apríla, slavíme, co, drahá dítka, svátek upalování čarodejnic. To jsou takové zlé bytosti, které vám škodí. A jistě, že mi sebrali Bobby právě oni, nebo ona. A zanechává za sebou stopy. Já se na to posvítím, ale musím tam dojet, protože první stopa vede kam? Někam daleko. A prosím vás, nechytejte mě za slovíčko. Někteří z vás by si mohli myslet, že apríl je 1. dubna. Ha, což je samozřejmě pravda, jste bystří. Ano, velmi bystří, zvláště někteří vedoucí. Ale apríl je prosím duben po slovensky. Drahá dítka, tak už víme, kde je ta čarodějnice. Pěkně, budeme vystupovat. No, drahá dítka, jak tam pojedeme, napadl mě třeba vlak. Zrovna dobrý nápad, že? Mohl bych sestrojit vonka mobil. Pohleďte na vonka mobil. Krásná věc. Račte si nastoupit, teď to rozjedem. Hezky si sedněte, jede to rychle. Pane Vonko. Ano? Co pak do toho lejou? Zázvorové pivo, limonádu, zázvorový slad, pivní bublinky, sladové bublinky, kola bublinky, dvojitou kolu, krkací kolu a všechny ty šumivé věci, co jednoho lechtají v nose. Jen málo lidí si uvědomuje, co je v nich za energii. Teď se moudřejší. Připraveni? Pojede to rychle, dědo. To bych řekl, Arliku, má to víc páry než politici. Držte se pěkněji pro ženu, aspoň uvidíme, co v ní je.
dědo, tím jsme to asi projeli. Akčimlokno. To je japonský. To je Volkova myčka pospátku. Takže dámy a pánové, jsme u konce. Nejlepší koupel za těch 20 let. Ještě pojedem, pane Vonka? Dál to nedojede? Mohli jsme jít pěšky. Kdyby pán Bůh chtěl, abychom chodili, nevymyslel by koloběžku. Tak to také není pravé. Ještě mě napadla. Ponorka, vrtulník, to jsou všechno takové kraviny. Co kdybych tam odjel? Prostě normálně Károu. Ahojte, země vás zdraví. Uvidíme se na místě. Tam to jako hodně pomalou jízdu. Je tu včený káře, z který nevídu. Ať budu prachatý, nebo budu dřívídu. Je to černá kára, která veze bílý. A kdo sakra řekl, že to tak bejt nemůže, je to černá kára. S kouřovejma sklama, nikdy nebudeš ní sám, nikdy nebudeš ní sama. Tohle není kec, tohle není žádná fáma. Sedíš ní rozplně, koukáš se na lidi venku. Pro tuhle jízdu nemusíš mít i zenku. Ty lidi tě nevidí, nej to tím, že je tma. Je to tím, že tě schovávají kouřový sklad. Sedíš ty kařkej se do rytmu hudby. Drahá dítka, mysleli jste si, že budu řídit? Ne, já mám totiž osobní šoférku. Není to paní Upalopová, ale je to tato osoba, ano, je to tak. Drahá dítka, jedem. Ano, jedeme někam tam, ale už tam skoro jsme, hned se ozvuk. Já už vím, kde je, vím, jak vypadá. A váš první úkol je, nakreslete mi, jak si myslíte, že vypadá taková čarodějnice. No, když to stihnete a odešlete to na e-mail. Ano, již netřeba selfíček, ani těch video selfíček. Od toho jsou tu jiní, že? Mladší. No, každopádně jsem vám chtěl sdělit, že přesně na ten e-mail odešlete fotky toho, co jste nakreslili. Jak podle vás vypadá taková čarodějnice? Pěkně proradná. Můžete ukradnout, to už se stalo, bohužel. Ale můžete nakreslit, jak mi krado Bobby. Udělalo by mi to neskutečnou radost. Bylo by mi obrovským potěšením. Ano, potřásl bych si s vámi pravicí, ale nejsem si jistý, jestli nemáte koronáče, že? Takže to neudělám. Každopádně pošlete mi ty fotky a já budu mít obrovskou radost. A třeba díky tomu společně čarodějnice vystupujeme. No, určitě si potom všichni zasloužíte odměnu v podobě měňáků, které mimochodem můžete získat, co jsem četl, váš Škrpál, oddílový časopis, tak tam si můžete nahrávat nějakou to opravdu spoustu, no, pošlete mi fotky, to je to, co jsem vám chtěl říct, že? A mimochodem, hvězdy, země vás zdraví! Ta-dam, tam, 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 ta-dam, tam, ta-dam.